V rámci tvorby plánu udržitelné mobility města Hradec Králové proběhla v Biocentrál panelová diskuze, kde měli občané možnost diskutovat se zpracovateli plánu mobility a zástupci města. Město Hradec Králové v této chvíli uzavřelo smlouvu na aktualizaci strategického směřování města Hradec Králové do roku 2040. Zpracováváme plán udržitelné mobility, respektive byla nám předložena analýza, zpracováváme nějaké další rozvoje, plány studií proveditelnosti zóny sever a chceme získat nějaké směřování pro město. V rámci panelové diskuze představili zpracovatelé občanům svá zjištění o stavu dopravy a komunikační sítě nejenom na území města, ale i v jeho okolí. Po prezentaci následovala diskuze s občany. Druhá část byla věnována vizi rozvoje mobility, která vychází ze stávajících strategických dokumentací města Hradec Králové. Účastníkům byla představena s průvodním komentářem. Po ukončení prezentace opět následovala diskuze a inspirativní náměty od občanů budou do vize zapracovány. Do diskuze se kromě veřejnosti a zpracovatelů zapojili i zástupci města, neboť řada dotazů od občanů byla mířena na řešení konkrétních dopravních problémů, které občany trápí. Další náměty a podněty je možné zaslat do konce měsíce října na e-mailovou adresu dotazy@hradecjede.cz nebo je napsat do diskuze na webové stránce projektu Hradecjede.cz. Pracovní skupina by chtěla tímto poděkovat účastníkům diskuze za jejich podněty a konstruktivní diskuzi, která v rámci tohoto projektu rozhodně nebyla poslední. Další panelová diskuze je připravována na jarní měsíce roku 2022, kde zpracovatelé představí návrhovou část dokumentace.